rotující plazma v magnetu. Mám zde silný magnet z magnetronu na dně z plechovky a nad ním je drát z kladného pólu zdroje. Zapínám zdroj. A vidíme rotující plazmu uprostřed magnetu. Teď jsem zvedl elektrodu o něco výš nad magnet. Zapínám zdroj. Vidíme, že opět se snaží plazma rotovat a občas vyběhne na povrch magnetu. Rád bych upozornil, že magnetu velmi škodí vysoké teploty, které vznikají v elektrickém výboji, a proto nedoporučuji tento pokus opakovat. A pokud ano, tak nechte magnet vždy vychladnout.